Zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát si ukážeme zdravotnický batoh Medic Backpack, který se vyrábí ve dvou verzích, buď takto pogumovaný, a nebo potom se vyrábí z Cortexinu. Batoh je veliký 50 cm x 30 cm a hluboký je 20 cm. Můžete si ho koupit i v jiných barvách. Má na sobě dva reflexní pruhy. Ty dva proužky tam mám přilepený zvlášť. Dále je tady příprava na suchý zip, kam si můžete nalepit například název organizace nebo případně záchranář, cokoliv dalšího. Dále potom na boku podél celého obvodu je další reflexní pruh. Ještě také zvenku je poutko na boku, takže se dá nosit jako brašna, a další poutko je pak nahoře, klasické poutko jako u batohu. Má dva popruhy stavitelné, vypolstrované, záda jsou v podstatě nijak neupravená, není tam žádná tvrdá podložka, ale batoh je to kvalitní. Spodek je potom vystužen o další vrstvu té gumy, takže se může položit do nějakých nečistot a v podstatě mu to nijak neuškodí. Ten batoh je poměrně slušně dobře omyvatelný. Jediné, co je neomyvatelný, je jsou tady ty reflexní pásky. Nevím, možná by to šlo vydrhnout. Tak, první kapsa, která je hned na vrchu, je tahleta. Má to jeden zip. Dá se tam dát například právě rukavice. Já tam dávám rukavice, může se tam dát třeba i název záchranné služby nebo nějaké další věci. Může se tam vložit asi i papír, tužka pro zapsání informací. Já tam tedy rukavice. Zip vlastně začíná tady a tady na druhé straně, takže se celý ten batoh odklopí, poměrně jednoduše se odklopí. Vnitřní prostor je poměrně velký a obsahuje 5 kapes. Tady jsou 3, které jsou méně hlubší, méně hluboké, a potom 2 hlubší. Jsou rozděleny barevně a jsou na suchý zip, takže se dají odemdat. Je tam potom ještě místo, kam se i podle výrobce může dávat ambuvák plus masky, případně se mohou dokopit nějaká další povzdra. Já třeba jsem si sehnal povzdro ze staré lékárničky, z autolékárničky, a mám tam věci na zajištění intravenózní linky. Tak, teď tedy k tomu mému vybavení, jak jsem si to sestavil já. Takže začnu na téhleté straně. Do té kapse mám kompletně celou diagnostiku. To znamená, základní pomůckou je forendoskop. Dále k tomu patří kvalitní tonometr. Já mám od značky Bozo, jednohadičkový. Dále potom důležité glukometr, kde mám tedy připravenou, nebo kde mám zásobu dezinfekčních ubrousků, zásobu kopíček, neboli cetily Lancet, které se pak vkládají do tohoto pera vystřelovacího, a dále tam mám tedy i zásobu jednotlivých testovacích proužků. Samotný přístroj tak vypadá takhle. Vlastně zapne se automaticky po vložení toho proužku dovnitř, jinak si pak můžete po zapnutí ukázat jednotlivé hodnoty naměřené předtím. Má i podsvícení, takže je poměrně dobrý přístroj. Dále potom, to už znáte z minulého mého videa, pulzní oximetr stále funguje. Dost kvalitní, si myslím.
poměrně rychle dokáže změřit jak hodnotu kyslíku v krvi, tak počet pulzů a ukáže vám i letismografickou křivku. Dále potom tedy mám tam pár baterií zásobních a potom několik papírů a tužků pro zapsání naměřených údajů a dále 2 fixy, jsou to lihové fixy, takže permanentní fixy, například pro popsání nějakých lahviček nebo věcí, na kterých nedrží propiska. No a potom je tam diagnostické pero, diagnostická svítilna, nazornice, je to OK. Potom v druhé kapse mám v podstatě všechny tekutiny, co jsou v batohu, to znamená, mám tam dezinfekce všechny možný, peroxid vodíku, používám ho pro vyčištění té rány, pro vybublání hrubých nečistot, je také dobrý při zástavě těch drobných krvácení, trošičku pálí. Pokud chci, aby to nepálilo a chci úplně perfektní dezinfekci, tak mám tady betadinu hnědou, tu 120 ml lahvičku, je to úžasný, nebarví to, je to kvalitní. Dále potom klasický Septonex, který furt jenom vytejká ven, nicméně když potřebuji postříkat třeba větší plochu, tak je to ideální, že se to dá postříkat dobře a například tím peroxidem bych to musel nějak složitě polejvat, takže Septonex na různé postřiky. V případě, že potřebuji vypláchnout oči, mám tady lahvičku Oftalu společně s tou kádínkou pro oko, tam tedy naliji ten roztok a dá se tím dobře oko vypláchnout od různých nečistot, případně i od chloru. No a potom tady mám 2 flašky s fyzákem, fyziologický roztok, žádná 9% chlorid sodný, 250 ml a 100 ml, což si myslím, že je dostatečné pro nějaké zavodnění základní. Případně se dá použít i na popáleniny jako sterilní roztok na výplach. Dále potom tady mám ještě jako sterilní roztok na výplach obyčejnou vodu na injekci. Asi to já těžko použiju jako nosič pro léky, nebo jako rozpouštědlo léku, když tady žádný léky nemám. Takže spíše to na nějaký výplach, na nějakou takovou sterilnější očistu nějakého místa. Dostáváme se tedy teď k třetí kapse, pro mě modrá. Tam mám, možná to budete hodnotit nějak hůř, je to k něčemu, ale mám tady nějaké léky, ibuprofen, prostě na bolest. Proč to nepodat, když víte, jak to funguje, když víte, jak to podat a co nepodat k tomu, tak proč to nepodat někomu na úlevu. Přece jenom bolest je to nejhorší, co nás může potkat, tak proč neulevit člověku. Potom na alergie, analergin, těch léků na alergie je plno, Zyrtex, Sizal. Já používám analergin, beru si ho i sám. No a potom, co jsem používal především letos v létě, tak je Penistilgel na různá bodnutí hmyzem. Případně se dá použít i jako na nějaké popáleniny od slunce, případně na spáleninu, třeba když se spálíte o žehličku, tak se to dá namazat i tímhletím. Dobré je to mít vychlazený, nicméně v batohu to fakt nevychladí. No a potom mám tady krabičku, kde mám nějaké základní nástroje, takže mám tam pinzetu, dále malý nůžtičky manikurní na nějaký různý kůžičky a nevím co všechno. Potom 2 peány na nějaké vytahování předmětů případně. Různě dá se s tím improvizovat. A potom 2 nůžky, možná, že by stačily i jedny, ale oni, když se pak stupí, tak je dobrý mít ještě jedny.
Takže to jsou nástroje. A nějaké základní léky. Dalo by se to asi rozšířit ještě o nějaké další léky, ale zatím jsem o tom nějak ani moc neuvažoval. Tak, teď se dostáváme do té druhé části, do těch hlubších kapes. Tady ta kapsa je taková, já tomu říkám technická kapsa, jsou to věci, které se buď nikam jinam nevejdou, anebo nemají zařazení nějak extra. Je tady asi možná zbytečně, tady mám hadičku ke kyslíku, nebo respektive od kyslíku k ambuvaku. Mám to tam, protože prostě jsem to tam toho měl. Pak tady mám napsáno stříkačka na masky. Je to kvůli tomu, že až se dostaneme k maskám, tak jsou nafukovací, tak je dobrý tam mít toho i stříkačku na nafouknutí. To si ukážeme potom. No a potom, když tady mám hadičku ke kyslíku, tak mám i rezervoár kyslíku na ambuvak. To si taky ukážeme potom. Dále, co považuji za jednu z nejdůležitějších věcí tady v tom batohu, v uvozovkách, jsou to čtverce, obyčejné čtverce, a těch mám největší spotřebu, protože v podstatě vždycky, když něco dělám, jakoukoliv ránu ošetřuju, tak potřebuju to nějak vyčistit, nějakým způsobem utřít dezinfekci, zastavit krvácení tlakem pomocí čtverců. Jasný. A potom tady mám novou věcičku, je to tedy instantní led, nebo led v sáčku, nevím přesně název, jak se to úplně jmenuje. Instantní ledovací sáček. Nicméně to funguje na tom, že se to vezme, chytne, zamotá a začne to chladit. Chladí to poměrně dobře a chladí to zhruba 20 minut. Zkoušel jsem to, bylo to nějakých 20 minut. Potom další kapsa, ta obsahuje kompletně všechny možné obazové věci, všechno, co lepí a tak dále. Takže začínám 2 trojicí péšátky, další 2 mám potom tady, které mám speciálně jakoby na dlahy, dostaneme se k tomu za chvíli. Potom můj urgospray, který používám na koupališti, který používám prostě, když chci zalepit něco takového plošného a chci, aby to prostě bylo vhodné do vody třeba. Dále potom hotový obvaz 3, 2, pak mám tady 2 a potom obyčejný obinadla hydrofilní bez čtverců. Dále potom sterilně balený čtverce gázový, k tomu pak sterilně balený tampony, 2 balíčky, no a potom na různý kotníčky a zápěstí. Tady jsou nějaký elastický obinadla. Dále potom lepenka, myslím si, že je taky dost důležitá, protože když nemáte lepenku, tak prostě vám to držet nebude. Tady potom izofolie 1 a tady v té krabičce jsou potom všechny možné náplasti, větší, menší. Jsou tady potom urgostehy, zatavený v originále, no a potom nenastřihaný velký kus náplasti, prostě když si potřebuji ustřihnout nějakou speciální náplast třeba, tak to střihám z toho. Mám to hezky v krabičce, aby se mi to nemačkalo. A potom 2 lepení na kanily, na IV vstupy. A teď proč 2? Dostávám se k dalšímu pouzdru, který jsem si tady dokoupil, které nebylo součástí té výbavy. A to pouzdro v podstatě obsahuje kompletní věci pro zajištění žilního vstupu. To znamená dezinfekce na pokožku, potom intravenózní kanily,
tady se právě dostáváme k tomu, proč dva. Někdy se prostě zajišťují dva vstupy, je potřeba toho člověka třeba hodně dolít, tak se zajistí dva vstupy. To znamená, že mám tady dvě růžovky, dvě zelený, měla by tady být ještě teda jedna modrá, dvě modrý. K tomu mám potom dva infuzní sety, dvě spojovací hadičky, případně dva špunty a škrtidlo. Takže to je kompletně zajištění žilního vstupu, plus potom tady se k tomu přidají ty roztoky. To je taky důvod, proč mám ty roztoky dva, protože mám dva žilní vstupy případně. Tak, dostáváme se k dýchání. Pořídil jsem si tady sadu vzduchovodů, jsou to ústní vzduchovody, jsou v takovém super pouzdře a vlastně jsou tady velikosti od toho největšího až po úplný mini. Takže dohromady 8 vzduchovodů. Pro dospělého člověka připadá v úvahu žlutý, červený, případně oranžový, to už jsou takový ty velký chlapy, fakt vysoký lidi. A nejčastěji používaný jsou právě tyhle ty dva, ten žlutý a červený pro dámy potom, nebo pro větší děti, ten zelený, a tohoto už jsou fakt jako malí děti a miminka. Takže to jsou ústní vzduchovody, základní zajištění dýchacích cest a k tomu pak následuje nějaké umělé dýchání. Takže mám tady dvě masky, jednu dospělou a potom jednu dětskou. Dá se s nimi improvizovat, že jestli dospělý uděláte otočením vlastně dětskou, v podstatě pro mimino. To samé se dá udělat i tímhletím a máte neo natální. K tomu mám tedy ambovák, oficiálně tedy samorozpínací dýchací vak s filtrem na konci a tady právě přichází čas na tu stříkačku. Je tady ventil, který, když se také zamáčkne, tak buď tu masku můžu upustit, mám ji upuštěnou, anebo naopak právě nafouknout a tím udělat pro toho pacienta komfort, udělat to tak, jak já potřebuji v současné době. Mluvil jsem, že mám nějaký rezervoár kyslíku. Rezervoár kyslíku potom v případě nějakého použití někdy patří sem, hadička patří sem, no a tohle to se vrazí, že jo, do přívodu kyslíku. No a pak už záleží na tom, co dělám. Pokud resuscituju, tak vdechnu dvakrát, stlačuju hrudní, zatím se mi napouští ten rezervoár. No a potom, když to stlačím a nasaju, tak se mi nasaje právě ten vzduch z toho rezervoáru, to znamená téměř 100% kyslík. Takhle to funguje, ale nebudeme to nějak rozvádět zbytečně dlouho. No, tady ještě mám takhle schovaný hezký při ruce, v žádný další brašně, žádný kapse, nic. Škrtidlo, je to tenhle ten cap turniket, v podstatě na suchý zip, kdy se dá nějakým způsobem nastavit velikost na nohu, na ruku a tak dále. No a potom tady pomocí této super tyčky se začne utahovat a tím se začne zašprcovat ta rána. Je to podle mě mnohem lepší než úplně obyčejný esmarchy, protože spousta esmarchů, které se prodávají, nejsou úplně kvalitní a mohou nádherně prasknout. No a potom, čemu takový esmarch je. No a teď tady mám teda ještě schovaný takhle dlahy. A to dvě prstový, potom jedna větší na nohu a jedna menší na nohu, případně na ruku. A k tomu právě jsou tyhle ty obinadla, kde
podle návodu od výrobce se to má uvázat právě tím obinadlem. Já osobně bych asi to možná zvolil elastický obinadlo, trojcípý šátek. Já bych asi zvolil klasický obinadlo, případně odvaz. Nicméně mám to tady, nezabírá to skoro žádný místo a ten trojcípý šátek se dá použít ještě na plno jiných způsobů. A úplně ten nejdebilnější je prostě, když je hold sluníčko a nemám nic na hlavu, tak si to prostě uvážu na hlavu, tak i takhle se to může použít. Takže proto tady mám víc trojcípých šátků, protože jejich použití není pouze zavěsit ruku nebo tady omotat nějakou dlahu, ale je toho spousta dalšího. No a potom, když už jsme u těch dlah, tak tady mám teda ještě syntetický led ve spreji, kdy teda dá se to použít na schlazení a tím způsobit nějakou analgézi tomu člověku, ulevit mu případně od bolesti, třeba i od otoku. Ten syntetiťák funguje dobře, je to příjemný, hezky to voní. No a poslední věc, v podstatě co tady mám, tak tady potom jsou ty desky administrativní, tam jsem si hezky nalepil tady samolepku a tam mám nějaký protokoly o úrazu, když chci zapsat, co jsem třeba udělal, co jsem případně podal za léky, když podám nějaký léky, zapsat si naměření hodnoty, popsat tu situaci, jak se stala, když si prostě chci víc nějaký záznam o tom, jak to probíhalo. A jak vidíte, tak jsme u konce. I tyhle ty kapsy jsou samozřejmě odepínatelné. Když takhle ukážu, ten batoh v podstatě prázdný. Když si ten batoh koupíte, tak ho dostanete takhle. To je ode mě asi prozatím vše. Já vám děkuji za zhlédnutí. Očekávám, že budete asi komentovat někdo kladně, někdo negativně. Já se na to těším. Předem vám za komentáře děkuji. A asi možná uděláme nějaký další video, respektive udělám nějaké další video. Můžete si napsat ohledně čeho byste třeba to video chtěli udělat. Samozřejmě týkající se zdravotnictví a přednemocniční péče. To je asi oblast, kterou v současné době ovládám nejvíc. A já se budu těšit. Mějte se hezky. Čau dis.